Dobrý den, já vás vítám u našich proměn a dneska s tetou Andrejkou z Jitzkyrma z Prostějova. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem se rozhodla, že proměny věnujeme i vám, protože mi přijde, že to, ta vaše úžasná práce je opozaděná a že vždycky se mluví o těch dětech, ale třeba na můj život ta výchova tet měla obrovský vliv, takže já vám za to moc děkuju. A řekněte mi, jak dlouho děláte v dětském domově? V dětském domově pracuji již 13 let. 13 let. A jaký bylo nějaký to vaše rozhodnutí, že zrovna vy teda budete ta teta? Už od malička jsem vlastně na vesnici opatrovala spoustu menších dětí, vozila je kočárkem, takže pro mě to bylo úplně jasné, co bych v budoucnu chtěla dělat. A tomu říkám spíš poslání než práce, že ano? Asi jo. Děkujeme moc za vaši bohulibou činnost a dneska jsme tady na proměně. Těšila jste se? Na proměnu určitě. Jo, na co nejvíc? No, že si odpočinu a bude někdo o mě pečovat, asi o to nejvíc. Já vám slibuju, že pečovat o vás určitě budeme a doufám, že si odnesete to, pro co jste dneska přijela. Moc jdeme na to. Andrea měla na svých vlasech velice temný fialový odstín, my mu říkáme lilek, který zbytečně přidává léta. Rozhodli jsme se zesvětlit vlasy a proto jsme udělali hustý melír, přes který jsme aplikovali sitou měděno-červenou barvu, která zvýraznila její odstín, bezvadně se hodí do jara, rozsvítila ji a ubrala ji aspoň 10 let. Na můj vkus se jí vlasy zbytečně povalovaly po ramenech, nebyly to ani dlouhé vlasy, ani mikádo, a proto jsem se rozhodl vlasy zkrátit právě do kompaktního, co nejdelšího mikáda, nástřihem vlasy oživit, udělat ofinku, odlehčit, dodat vlasům vzdušnost a objem. Andrea má krásný souměrný obličej, tak jsem jí zvýraznila oči tekutý malinkama a zvolila jsem trošku výraznější rtěnku. Andrea je vysoká, takže jsem zvolila šaty a overall se sakem. Tak, teto Andrejko, jak se vám to dneska líbilo? Jsem nadšená. Hlavně s kadeřníkem, protože teda takový účes mě stvořit, s tím jsem opravdu nepočítala. Pak jsem spokojená hrozně moc. Moc vám to sluší, vypadáte výborně. Já doufám, že jste spokojená. Já mám pro vás ještě tady dárek, tedy kosmetiku Oriflame, to si odnesete. Děkuju. A ještě to oblečení, co máte dneska na sobě, vám patří také. Děkuju. Můžu vás obejmout? Můžete.